Tak já tady chci přivítat všichni, kteří se rozumně rozhodli to, že se na ten soutěž cosplay stejně nedostanou, ale nechci se jim trajdat venku v tom dešti. Vidím, že vás je dost. A každopádně taky všechny příznivce přednášek, kteří jsou spíchnutý vždycky nějakou hoďku dvě před deadlinem. Doufám, že to teda nebude moc poznat. Mám tam pár překlepů. Máme tady jeden bojový úkol, kdo mi první najde překlep, získává automaticky boj pro svůj tým. S tím, že máme tady ještě potom další 4 soutěžní otázky plus minus. Každý, koho potom se trefíme klasicky, jaký tým dá, a pak tady dopředu si jde pro žeton a výměnou za QR kód dostane nějakou sladkou odměnu, prý jsem slyšel. Na celý tak to zkazil, jestli jo, tak sorry. Tak a jelikož máme málo času, tak ať vás trošku rozjedu a bohužel většinou přetahuju. Byl tady někdo už na mé přednášce někdy? Tak slibuju, že tentokrát nebudu přetahovat a omlouvám se dopředu, nemám dneska fotky vtipných cosplayů, už jsem to nestíhal, ale při nejhorším se pak stavte, něco najdeme jako na Google, jo, není problém. Tak, o čem přednášku máme? Japana Corps, what the fuck? Je to přednáška o tom, kde já jsem si chtěl tak trošku jakoby, ne ani postěžoval, ale trošku povyprávět o tom, jaké to je pracovat v japonské společnosti. Že věřím, že hodně lidí a hlavně tady Otaku a spolu má velký sen, že už nechce jako makat v jakýma český firmičce, chce mít pěkně okolo sebe tu hromadu Japonců, ty svý bohy a tak dál. Je tady někdo pro japonskou firmu pracující? Chudák. Soustrast upřímnou. Ne, ono to nemá tolik jakoby špatných vlastností, spíš jde o to, že vám chci udělat takový jako základní náhled, jak to trošku funguje, v čem se to liší od tradičních českých, případně amerických firm a jak to úžasně jako dokážeme po Česku aplikovat. Tak, máme to rozdělené zhruba na tři jednotlivé jakoby, kategorie. První je, že se podíváme na takový ten opravdu jednoduchý základní přehled, jak to v takové japonské firmě, hlavně teda v kanceláři, jo, jak vidíte, nejsem jako nějaký pracující ručně, funguje. Potom teda na nějaký to individuální úspěch, jak být správný salaryman, což je základní ukázková jednotka, jak vlastně se označuje každý ten office worker v Japonsku. A pak, když to stihneme, nějaká byla moje poprvé. Tak, můžete si vybrat, jo, všichni jsou v České republice, pokud to někoho zajímá, na konci přednášky sem posílejte životopisy. Tak, čím začneme? Jaký je ideální současný stav, kde každý by chtěl pracovat, už Open Office je dávno přežitej. 20 let, respektive my jsme 20 let po, takže my teďka konečně to dojíždíme a vracíme se trošku ke kubiklům a individuální kancelářím. V Japonsku ne, tam to prostě frčí. Čím víc je v té kanceláři, tím je to prostě větší pecka, aspoň se víc nenudíte, protože má to několik základních jako důvodů. Šéfové strašně rádi sedějí mezi lidma, pořád vás sledujou, pořád se kochají, protože oni sami nemají co dělat. Jo? Takže kdyby seděl jako v kanceláři a koukal do toho počítače, tak za 3 hodiny se nedívá, pak se musí chodit. A to není zrovna jako pro šéfa moc pohodlný, tak radši jako ať to má pěkně od stolu a říká si, ha, tady ten zrovna nic nedělá. Tak taky ne. Tam ten jo, ale přidám mu ještě práci. Jo. Takhle to vypadalo, tohle je taková fotka zhruba z přelomu 2010, taková typická japonská firma v Kyotu. Jak to vypadá? Posouvají se, opravdu ten vývoj jde dopředu. Tohle patří k těm menším kancelářím, mimochodem. Tady máte ještě hodně soukromí v takovéhle pozici. Takhle, ať máte spíš představu, jako trošku... Jak to vypadá? Udělal jsem takový malý nákres momentálně, jak to třeba funguje u nás, kde opravdu šéf si sedí pěkně v čele. Tady máte už jenom okna, ze kterých koukají teda na tu naši krásnou zahrádku, kterou se tam pěstujou ve svým volném čase. A máte vždycky rozdělené všechny oddělení, vždycky takhle po kusech. Máte šéfa, pod ním sedí šéf. A teď je to o tom, čím jste ve firmě kratší dobu, tím sedíte víc na kraji. Takže vlezete do té firmy a je to takové hodně obecné pravidlo, se používá. Všichni lidi, co jsou tady, jsou prostě ty jakoby na nejnižší pozici. Tady těch se bojíte. Bez okulku. Navíc je to taková výhoda, že tady jsou potom jako často většinou nějaké schůzkové stoly, takže pokud pracujete tady, tak opravdu nemáte klid, protože tady se pořád něco strašně musí řešit. Ale jen tak pro představu. Co je spíš zajímavější, je takové krásné specifikum, které se používají hodně ve výrobních firmách, protože Japonci strašně ve výrobě používají hudbu. Je pauza na záchod, má to svoji znělku. Máte teďka v oběd, má to svoji znělku. Rozbije se mašina, máte Indiana Jonese, což je naprosto dokázaný a tím volají vlastně nějaký udržbáře, který tam vždycky takhle naběhne na té koloběžce, začne spravovat.
Na každou činnost je tam znělka. A druhá věc, velice oblíbená je nejen jako teda v Japonsku, ale celkem i po blízkovýchodních firmách, teda dálnovýchodních firmách, a už je to Tajsko, Korea, Čína. Každá firma má svoji nějakou hymnu. A kdo ji nemá, tak samozřejmě jako není úplně cool a maká na tom. Pro takovou představu, jak může, a je to strašný cringe, jo, doporučuji, tohle je nejlepší z nejlepších, bohužel to není japonská firma, ale myslím, že to oceníte i tak. Poprosím teda jenom o krátkou ukázku, jak může taková hymna vypadat. Tohle KBM je to... Máte o 5 minut a to je zkrácená verze. Pozoruje ten chlapík hnedka na začátku, byl díky tomu povýšenej. Našel jsem si to, měl nejlepší výkon ze všech. Tak. Další velice oblíbený specifikum, myslím, že to taky hodně jako je už i tady známe, je, že se v japonských firmách často vždycky na začátku dne někdy po obědě, záleží jako těch modernějších firem, dělají hromadné rozcvičky. U nás tady s kým přišli asi před 4 rokama. Přestali s kým před 3 rokama a 9 měsíci, kdy narazili teda na česká specifikum, kde typická láska, že já prostě debil se tady nebudu takhle kroutit především a prostě to odmítám dělat. Každopádně v Japonsku to frčí. Základ je, že tam prostě musíte být částí komunity, protože pokud se na to vykašlete, tak ne. Takže cvičí. Bohužel někoho to zkrátka nebaví, ale existují lidi, kteří se to naopak děsně užívají. Na benchi dává 140. Tak. Taková už asi méně známější věc, taky velmi typická pro většinu japonských kanceláří je takzvané chourei. Neumím japonsky, pokud budu zase něco říkat blbě, je to nějaký japanolog, neopravujte mě to, vím, že to říkám blbě. Chourei je vlastně ranní porada celofiremní a v podstatě pro každé oddělení, kde si vlastně kolegové sejdou, odprezentují si, co ten den budou dělat, co ten den nebudou dělat a stanoví si, pokud se to stane třeba někdy ke konci týdne, když už moc jako na práci nemají, tak většinou tam někdo říká, jaký má plány na dovolenou nebo co bude dělat o víkendu, protože těch 15 minut se tam zkrátka musí bavit bez debaty. Máte 15 minut, dopadne to i takhle. Jo, ne přímo v téhle situace, ale opravdu občas jsme teda taky už takhle vymýšleli takovéhle srandy, opět české nany. Nesmíte tam jít Japonce, jinak samozřejmě jako asi nebudu rádi, když teda budete vymýšlet až takovýhle jako divoký úkoly a sady dne. Důležitý je potom samozřejmě jako i to vnímat tím, že je to takové přivítání do začátku dne, kdy se opravdu ten tým sejde, jsou rádi, že se teda vidí, že spolu můžou zase těch 15-16 hodin v té kanceláři sedět, aspoň ty flákači, zbytek tam bude těch 18-19 a jo, musí se jako nabudit. I to je takový velká pointa, proč se vlastně tady té ranní meetingy dělají. Tak, další ideál, uniformy. Je někdo, kdo musí v práci nosit uniformu? Jakou? Monterky. Modrý? Klasika. Já vás teďka poprosím, a je to první soutěžní otázka. Projedeme si rychle pár slajdů, kdo mi na nich nejde, jednu společnou věc vyhrává.
Takže ready? Jo, tady jsme dál. Tak. Vysačky ne, to je taková klasika. Modrá. Šedá. Kdo měl šedou? Vodík, tým? To je taková divná modrá. Jako, ne, kdo není červený, to chvalit nebudu, jo, takže... Děkuji. Tak, já jsem si... I takovouhle mám. A je úplně jedno, jestli jste uklízečka, dělník u pásu nebo generální ředitel. Každej máte svoji krásnou šedou vězeňskou uniformu, ideálně nepadnoucí, protože zkrátka se to vyrábí v Balkách, musí se šetřit. A akce číslo 2, speciální česká. Jak dlouho myslíte, že po zavedení uniform se u ženské části osazenstva zvládly protesty? Patnáct. Minut. Bohužel tady jako holky si to uhádali, my ne, takže jako opravdu takhle tady tím šmajdáme. Ideálně jsou takový ty frajeři, který tím vězdí i domů. Jdou se projít jako třeba na nákupy, aby ukázali opět, že jsou teda hrdými členy té dané firmy, ve které dělají bez výsledku. Pokud chcete mít doma nádherný krásný montereky, se kterými se večer třeba předvádíte před zrcadlem, běžte pracovat do japonské firmy, máte jedny gratis. Poručuju. Tak. Jedinou změnou, kterou vlastně poznáte třeba v případě nějakého ředitele, většinou přijdeme k tomu, to bývá Japonec, je, že ten tam nemá pod nějaký frank tričko, ale má košily. To je jediný rozdíl. Jo, a hlavně super barevný kecky. To je základ. Je to jediná možnost, jak vlastně tady v těch výrobních firmách lidi, co mají tady ty mundury, si to můžou oživit. Jo. Jedině a proto strašně potkáváte strašně hodně lidí, kteří mají úžasný krátce. Nikdy jsem neviděl tolik těch Nike Jordanů, jo, velkých červených a podobných bot, jako než v japonské firmě. To prostě mají tam velký rekordy. Tak, pak samozřejmě klasika. Není jednotlivec, je to tým. Zkrátka, v evropských amerických firmách je velký důraz skladený na výkonnost jedince. Jo. Jedinec sám odvádí výkony, sám je pochválený, když se mu něco povede. Každý člověk se interně snaží být on, kdo vymýšlí, kdo přinese té firmy peníze, je to pochválený, chce odměnu sám pro sebe. V japonské firmě ne. Tam se vždycky musíte být součástí. Pokud se někde něco povede, nikdy nepochválí vás jako člověka, vždycky pochválí celý váš tým. A vás teda jako může hřát u srdce, jakože pochválí vás, díky vám. Ale osobní jakoby pochvala je taková velice nezvyklá, to už byste museli být fakt hodně dobrý. Stane se to jednou, jedinkrát za rok, a to na velikonočním večírku, kdy se udělují zaměstnanci roku za nejlepší nápady, nejlepší dny, ale to je jedna jediná příležitost, kdy dojde k osobní pochvale. Má to i svou výhodu, že pokud se něco pokazí, taky za to může tým, takže jo, něco za něco. Jak byste měli ideálně vypadat, abyste zapadli? Tohle je ideál. Teda nemají šedý uniformy, jo, ale to je zrovna taková ta slabší firma, která si ještě nepořídila. Podívejte se kamkoliv, pokud se budete takhle krásně zapadat, máte úžasnou kvalifikaci, můžete tam dělat. Tak. A speciálko. Omiyage. Co to je? Ona, tak je tam kultura, kterou si poukážeme samozřejmě zase později. Já strašně jsem zjistil, že jsem si to blbě seřadil. Je tam veliká nechuť opouštět pracoviště, jít na dovolenou, odejít z práce včas. Ne, jako žádný, jako budeš tady minulé 4 hodiny. Nedej bože onemocnět. Jo. Bohužel jako někdy se to stává, za ten rok třeba se někdo teda jako fakt jako rozšoupne, vezme si ty 2 dny dovolený. V tomhle případě ale bohužel teda nastává taková ta myšlenka, že tu práci toho člověka většinou musí někdo zastoupit, zároveň tam jako není už v tom týmu, takže lidi často ty, co jako jsou na něj zvyklí, najednou zjišťují, že jsou strašně rozhozený ve výkonu, že už tam ten člověk, co vedle nich sedí, jakoby už těch 20 let, jako najednou není tu chvilku. A samozřejmě za tohle se musíte omluvit. A na tohle vznikl obrovský biznis v Japonsku, právě omiyage. Je to dáreček, většinou sladkost, všechno z příchotí jakoby moky, já teďka nevím, jak to říct česky, moky, takové to zelené, chutná to jak čaj, neví, jak se to říká někdo?
Mači, děkuju. Bot. Tým? Červený, no? Dobrý, tak. Takže z příchodí mači, jo? Pokud vám někdo přivezl, to z příchodí mači, nejeste to teda, jo? To skoupil ve špatném obchodě. Je na to postavený víceméně jako často v metrech, v obchodňákách, v jakékoliv turistické destinaci, kam se v Japonsku jezdí na dovolenou, tam jsou hromadu tady těch krámů, jo. Vozí se to, rozhlas do kolegům, strašně se omluvíte, že jste tam teda jako ty dva dny nebyli, že už to nikdy neuděláte, takhle rychle rozházíte teda ty sladkosti, abyste je trošku nahypovali tím cukrem, přestali jako být na vás naštvaný a jedete zase dál. Tak. Meishi, neboli je to kultura vizitek. Buknou? Ne, ono je to o tom, že vlastně na každou činnost, kterou dá se říct v tom biznisu, pokud se teda zase stočíme k tomu, co já jako dělám právě jako by tu obchodní činnost a tak dále, je ritualizovaná. Ať už je to vítání zákazníka, kdy se tam všichni klaníte až úplně do půlky pasu, ať už je to o tom, že musíte každý den se rozloučit se šéfem a poděkovat, že tam s váma byl, tak máte i obrovskou a velice dlouho sepsanou, je na to asi takhle tlustá příručka, jak máte předávat vizitky. Jo, klasika. Pěkný. Vůbec. Největší fopa a tenhle člověk s váma už nikdy nebude pracovat, pokud je Japonec. Je tam pár pravidel. První pravidlo, pokud je někdo by vámi nadřazen, že to pojďte, vy jste pod klientem, nebo bere to váš nějaký senior, nebo takhle, vždycky jeho vizitku musíte držet nad svojí. Předáváte ji vždycky obouma rukama, postavíte se, ukážete ji teď, pokud jste nižší, tak chce takhle, pokud jste jakoby výše postavený na té pyramidě, chce takhle. Takhle si je předáte, teďka si asi 2 minuty čtete, protože to je strašně zajímavý, je tam moc informací, zabývá vás to chvilku, potom přemýšlíte teda, co budete za půl hodiny na obědě, ale splníte si, předáte si vizitky, ideálně právě touto cestou, přečtete si je ještě pořádně, jednou, jako jestli opravdu teda jste se to četli teda ty 2 minuty správně, uložíte si to obřadně do pouzdra, neporušený, musí to být pro vás ten největší dárek, co jste za ten rok dostali. Vánoce, vůbec. Jo, narozeniny. Pro sraby. Vizitka není nic lepšího. Tohle je prostě super. Pokud nadplníte takový nadšení, tak zase na vás jako trošku jako budou japonský partneři koukat, jako jestli nejste divnej. A už vám tu vizitku nikdy nedají, takže jako smolík. Jo. Važte si toho, když to dostáváte. Budete mít potom úžasnou sbírku. Tak. Druhá věc je, že zase okolo nás Čechy, ale celkově po světě, lidi pracující v Japonci, kteří nejsou Japonci, si dlouho učí, jak vlastně chodit, jak provádět právě ty rituály, jsou to vizitky, jak se při pozdravu klanět, co dělat, co nedělat, o čem mluvit, co nemluvit, strašně důležitý. Hodně lidí to zkrátka nedělá dobře. Ukážeme si v závěru, jak se to dělat nemá. Osobně, teďka si to bohužel musíme dělat pouze na obrázku. A tohle je typická ukázka, co je tam špatně. Kolik máme ještě na otázky, budíku? Takže 2. Co dělá Obama špatně? Pokrčený záda, dobrý, může mít nějaký problém, jo? Podává ruku, bod. Podání ruky není úplně žádoucí. Už jenom pro takový ten velký důraz na tu osobní hygienu, na osobní prostor, kultura podávání ruky prostě s Japonci moc nefrčí. Jo. Zároveň, ale taky, dobře, hrbí se, může mít problém, nemusí, tomu někdo odpustí. Ale zároveň se klaní moc. Máte v základu zase 3 typy různých poklon, které můžete dávat. Máte ešaku, což používáte mezi sobě rovnými, když se třeba podíte něco s kolegou, pokloníte se, bavíte se většinou tak 5krát, jo, že si rozumíte. Pokud se bavíte třeba se svým třeba jakoby šéfem, nadřízeným, ale není to nějaká ještě extra osoba, jdete do keirei, což je teda těch 30-stupňová, ta, dejme tomu takhle. Doufám, že to mám dobře, vidíte, takhle se to nedělá, vidíte, že to pořád neumím. A máte seikirei, což je ten projev nejlepší, největší ty úcty a ta se dělá pouze pro císaře, jako v tomto případě. Pokud jdete ještě víc, tak už je to maximálně jenom to, že už prosíte o svůj život a každý na vás kouká jak největšího blázna, nebo si myslí, že jste opili a si to zrovna tady jako rozdejcháváte, což taky zrovna není jako dobrý. Takže když půjdete na těch, dejme tomu 30%, nikdy nic neskazíte, na 30 stupňů nikdy nic neskazíte. Ani míň, ani víc. Tak. Já jsem pořád tady.
Další velice důležitou věcí je důraz na hierarchii. Ono hodně japonských firem působí hodně často až takovým tím vojenským založením, že opravdu máte ty své hodnosti, máte opravdu, jak jsme si ukázali na začátku, jak bylo to rozdělení s tou ty svý místa, kdy opravdu ten šéf je, pak má svýho podšéfa, pak má toho šéfa oddělení, ten má svýho zástupce, pak má seniora a pak má toho svýho juniora. A konkrétně je tam hodně dobrý takový zajímavost, že se od vás očekává, že nikdy bez svolení svého nadřízení budete o nějakém třeba problému nebo nějakou konzultaci jednat s někým, kdo je v ranku nad váma. Takže představte si, chybuju, že teda, ale jestli je někdo třeba v platině, může si všechno řešit tady s lidma dole, může za ním přijít, říká, udělej tohle, tohle s tím chcou probrat, není to problém, může u něj strávit 20 minut, něco řešit, ale bez svolení svého šefa to nemůže nikdy zajít jen tak sám od sebe dál a vejš. Pokud to udělá, většinou ten člověk na té pozici, za kterým jdete, se s váma jako nebude chtít moc často bavit. Jo? Většinou, neříkám, jo, může to, jsou firmy, kde to už funguje jako už modernějc, už jako se konkrétně šéfama, já to beru hodně v té osobní zkušenosti, když jsem šel poprvé jakoby za generálním manažerem, když jsem strašně potřeboval, tak na mě takhle chvilku koukal, co vlastně chci, tak jsem jako říkal, co bych vlastně chtěl, tak jako pořád přemýšlel, proč na něj jako mluvím. A tak dál. A tak jsem musel jít zase zpátky, musel jsem jít za svým dalším manažerem, který musel jít za svým manažerem a ten musel oznámit generálnímu řediteli, že já s ním potřebuju mluvit. Nakonec teda trvalo to asi 2 dny. Byla to jedna jediná otázka. A bylo hodně trapné, že on to radši nebudu říkat. Jo. Takže opravdu si hodně rozmyslete, jako s čím jdete, jako víš, protože potom se to s vám ponese a popříště už vás se těm šéf ani nepustí. Tak. Ono to vychází opravdu úplně v té mentální struktuře organizované Japonců, kde pořád se na tu hierarchii funguje. Tady jme tomu, že takhle to fungovalo někdy v tom období těch... No jo, já jsem to měl až pozdějc, ale dobrý, takže tým? Dobrý. Tak. Takže máme splněno, zvládnul jsem to během asi minuty vymyslet, takže... Tak... Tohle je vlastně ta podobná jakoby ta struktura, akorát můžete si to představit teďka v moderní době, že teda mezi místo obchodníků a tak dále máte právě už tu strukturu, kdo jak sedí na své pozici vysoko ve firmě. Všimněte si, že právě předpokládám tohle období, myslím, kolem 15. 16. století, když prostě byli ještě šogunové takhle, jsou na nejnižší pozici v obchodníci. Jo. Do dneška to takhle funguje, že u nás v Evropě vždycky byl nejmenší prostě jako sedlák, jo, peasant, nikdo se vlastně nebaví. V Japonsku ne, je nejvyšší obchodník, ale jakož hodně lidí dělá v obchodu a jsou obchodníci, nebo naopak nakupují, řeší logistiky, takže jako 80% se nachází na nejnižší příčce jakoby společenského žebříčku a v podstatě pokud teda se dokonce za to jako s tím nějak jakoby srovnat, tak máte potom velkou šanci, že se jako ale budou bavit i na vaše. Takže... Tak. Kohai senpai, sensei. Sensei, vyskočíme, ale je tam úžasně propracovaná i mentalita a struktura právě vztahu mezi kohai a senpai. Notice me senpai je tak oblíbený slovo, ale kdo to vlastně ten senpai je? Senpai je člověk, ať už to vezmeme dole, například starší spolužák ve škole, nebo nějakým tom více zajímavým kokušku, pokud jdeme jakoby nízko, který je tam dílek vy. A ve firmě je to vždycky služebně starší kolega. Vy, jako, pokud člověk začíná jakoby ve firmě, nezáleží pomalu ani na jaké jakoby pozici. Jo? Pokud je to v tom určitým tom levelu, v tom ranku, tak je to jedno, jak se oddělení. Vždycky jste pro ty ostatní kolegy na ty své, jakoby, na ty své straně stolu vždycky ten kohaj. A největší úspěch kohaje je to, že přijde někdo po něm a on se konečně stane sensei a hodí to na někoho jiného. Protože vy kohaje v podstatě být jako nejmladší děcko v rodině. Jo? Nikdo vás tak nějak úplně nebere vážně. Každý jako je ten senpai, je tam o to, aby vás jako vedl, zaučil, jako mentor, radil a tak dál, ale pořád jako na vás jako tak kouká jako toho nováčka. No. Takže uděláme si vizuální test. Já jsem vám to tady jako usnadil, bohužel šipkama a vidíte krásně vizuálně, že na první pohled poznáte, kdo je kohai, a kdo je senpai a kdo je sensei. Tohle je fotka jakuzy, takže pokud povýšíte, dostanete v oblečení. A to je velký plus.
Pokud se vytáhnete na sensei, což je v podstatě dá říct si učitel, jo, nebo takový rádce, tak dostanete isako. Jo, víš, už to moc jako teda nejde, takže vidíte, jaká tam ta motivace jako nebýt senpajem je. Takže typická ukázka každého dne, autism senpai, udělal jsem konečně něco dobře, všimni si, že teda jako pochval mě a tak dál. Je velice, velice taková jakoby niterně zažitá mentalita každého člověka na té pozici toho nováčka, toho kohaj, který se tam chce té firmě ukázat, že opravdu jako sedí tam, zapracoval se, bude součástí týmu tohle a všichni chce se všem ukázat, aby si to všichni všimli. Předně díky takhle ho vezmou mezi sebe a stane se z něj právě taky ten senpai. Tak. Takový ten základní úvod pro ty specifika těch firm bychom měli, takže koukneme se na takovou tu individuálnější část toho office worker, pracovníka v kanceláři, který tam je, který má zažitý pojem salaryman. Člověk, který tam vlastně chodí dělat jenom za tu mzdu, je na ní závislej. Kdo je velký fanoušek potom Shadowrunu, tak tam je tady někdo fanoušek Shadowrunu, abych nebyl trapnej? Super, salaryman, že jo, základní to, takže Renraku, to je plický ukaz, je zbytek, ne, ignorujte. Teď jsem si tam jenom jako udělal kamaráda. Tak, základ je Borgard. Je jedno, jestli máte chřipku, jestli vám umřel křeček, jestli zrovna opravdu nemáte co dělat, protože jste všechno splnili už pondělí a je čtvrtek, takhle musíte non-stop vypadat. Každý, kdo se netváří, že pracuje, je strašně podezřelý a dostane daleko víc práce. Na efektivity jsou jako celkově nejede, protože je tady nějaké takovéto historické jakoby pozadí, proč dneska jsou Japonci takový ten extrémně pracující národ, který je tady tím strašně známý. Ono to začalo opravdu až po druhé světové válce, kdy to šlo všechno totálně do kytek a Japonci, hodně budu zjednošovat, se teda rozhodli, že opravdu se chtějí dostat zpátky na tu špičku, stát se opět tou průmyslovou, inteligenční, ekonomickou velmocí, kde v podstatě teďka jsou. A po tom japonském stylu se na to šlo tím, že prostě musí se dřít. Jako opravdu jenom tvrdou prací, jenom odolání, jenom sebeobětováním zase se staneme jakoby elitou. A i když už to dneska není tak potřeba, dneska už je všechna ta infrastruktura vybavená, Japonsko dneska je třetí Japonsko, největší jakoby ekonomika, tak pořád je tam to zažitý, že opravdu dobrý zaměstnanec je ten zaměstnanec, který prostě furt jenom maká, fakt není ani doma, jenom prostě dře a dře. Tady to vlastně jako dřív, to už taková divočina ani nebývala. Opravdu začíná to až teda v těch 50. letech. Velkou ideálem toho zaměstnance je být lojální od začátku do konce. Existuje strašně moc lidí, kteří po škole nastoupili do jedné firmy a byli v ní celý svůj život. Až do důchodu, nebo spíš třeba do předčasného úmrtí, který je taky s tím spojený. A opravdu, pokud tady chcete změnit práci, je to taková celkem normálka. Uděláte si třeba 2 roky, tohle práce vás nebaví. Pokud jdete do jiné firmy a chcete jakoby začít jakoby pracovat, tam nikdo na vás divně nekouká. Jo. Pokud skončíte v Japonsku nějaké firmě a jdete žádat o pozici v jiné zase jakoby té firmě, tak jste takové jako hodně podezřelý, protože co na té firmě bylo špatné, nikoho nezajímá, že třeba tam to jako pořád hořelo, jo, nebo tam lidi skákali z oken a vy teda už jako jste nechtěli, i když teda jako, jako jinak jste týmový hráč, tak teďka jste si řekli, že jako máte i svý meze a jdete jinam, pořád jste podezřelý. Jo. Je to ideál, člověk, který pokud celý život stráví v jedné firmě, je za to na druhou stranu i odměněn. Jo. Ono samotný ten postup té hierarchii není ani tolik daný tím, jak jste šikovnej. Jo, kdo z vás je třeba nejlepší ohejbač trubek. Jo, tak ten nejlepší šéfuje celému týmu ohejbačů trubek a tak dál. Povýšení získáváte v 95% pouze na základě seniority. Takže jste tam 5 let, boom, jste nahoře. Jste tam dalších 5 let, boom, posouváte se nahoře. Jste tam 50 let, tak většinou už jste opravdu v tom vysokém týmu těch šéfů. Samozřejmě ono ta je to pyramida, jo? Takže ne každému se to povede a často se zaseknete na nějaké té konkrétní úrovni, protože zkrátka nahoře už pro vás není místo. Ale pokud jste opravdu jakoby umíte skvěle jako se tvářit, že working hard, nic vyleženě nepokazíte, stačí tam sedět a to povýšení zkrátka dostanete. Takže bohužel ono to potom teda samozřejmě plodí to, že zkrátka potom to nadřízený často může být neschopný člověk, který tomu šéfuje, protože tam je 20 let, ale dneška ještě jako nezjistil teda, kde je kantýna. Jo.
nebo možná to je spíš jediná věc, kterou on za těch 20 let zjistil. Jo, záleží na tu firmu, jestli teda zrovna pracujete v kantýně, nebo ji tam máte pouze jako doplněk. Tak, Zhangyu, nikdy není dost před času. Je hodně trapný odejít, jak jsme se bavili, z práce včas. Všichni, když pokud vám, dejme tomu, máte od 9 do 3, ve tři pískne celá většina firmy, už zdrhá domů, odchází, je to takový standardní pohled. V Japonsku všichni sedějí, v japonské firmě a koukají, jako, a čekají, kdo teda jako půjde první. Takhle tam sedí třeba 2 hodiny, jo, a pořád si říkají, no tak jako už byste někdo mohli jít, protože zase je to takové nevhodné, jo, je nevhodné odejít jako první, pokud jdete jako první, tak jste jakoby flákač a ideálně tam příští den musíte být o to díl, protože jinak zkrátka si tady to jakoby ten trapas zkrátka nesmažete. A úplně nejdůležitější je nikdy neodcházet dřív jak šéf, protože dokud tam sedí šéf, neměli byste jít domů. Takže pokud je šéf samozřejmě jako takový workaholic, nebo si občas prostě pospí, on to stejně někde ani nepozná, tak tam klidně do těch 8 v nějakých extrémních případech můžete klidně i skejsnout. Jak to vypadá v reálu? Asi vypadá to asi takhle. Máme no, tušky, máme krásně. Takže nejvíce motivovaný člověk je asi tenhle, protože se vypadá, že ještě jediný je teda vzhůru. To je, že teda z práce byste neměli odcházet jako po 4. Já jsem teda si toho všiml právě teprve dneska, když jsem se jako teda ještě trošku sjížděl ty slajdy, o čem budu mluvit. Asi jako odcházejte z práce po 2. Pokládejme. Oni rádi, zase kromě hudby, tak je samozřejmě mít všude varovné cedulky, návody a tohle, takže předpokládám, že i na tady to asi jako nějaký teda aktivní člověk, teda musel udělat teda jako ten návod, jak se to správně dělá. Samozřejmě, pokud z práce odejdete jakoby dřív, oblíbené, velice. Tak. Zajímavostí, ale na druhou stranu je, pokud se podíváte na čísla, tady to je konkrétně graf, který ukazujete efektivní produktivitu práce. Výpočet je v základu postavený na tom, že vezmete nějaký určitý set hodin, dejme tomu 100 pracovních hodin, nebo hodinu, tady v tom případě to je, myslím, kolem hodiny, a měříte, kolik v té zemi dokáže ten daný člověk vyprodukovat nějaký hodnot, jo, vyrobit tady takové množství, nebo zařídit tolik zakázek a tak dále. Co to ukazuje to, že Němec za hodinu, dejme tomu, pokud máme průměr nějakých 100, co je tady, pounds, liber, nebo dolarů, jedno, 100 liber za tu hodinu je průměr, Němec jich dokáže za hodinu vyprodukovat 130, Francouz, dejme tomu nějakých 120, Ital, to mě docela překvapilo, že jsou to takový celkem jako i světově nadprůměrní ve své výkonnosti práce, udělá nějakých 110, a pak máme Japonce. Ze všech nejvýkonnějších, dejme to, jsou ty země G7, jsou Japonci jediní, kteří se pohybují pod stovkou. A je to opravdu daný tím, pokud víte, že v té práci prostě budete opravdu dlouho, ale víte, že tu práci byste jako každý normální člověk hotovou za 5 hodin, no, tak si to zkrátka hezky klídku jako rozprostřete, abyste měli celou dobu co dělat. Protože není nic horšího, když to opravdu dáte za čas a pak těch 5 hodin takhle sedíte a koukáte a modlíte se, jak vám teda jako tam neskočí nějaká divočina, aby se tam nebyli o 5, ale o 10 hodin díl. Jo, je to tradiční, je to takový velký negativum právě jakoby tady těch japonských firm, kde ten výkon je prostě kvůli tomu nízký. Jo, ukazuje to o tom, že ten systém je v podstatě přežitej. Jo, tady těch přesčasů, jenže jak jinak teda chcete ukázat takhle v té firmě, jak, že jste prostě opravdu vodený tím, že tam sedíte dlouho. Jo. Ne tím, že makáte jako tím stylem, že jste velmi efektivní. To ne. Jako to. Takže zase pro lidi, kteří jako strašně rádi koukají do zdi, ideální, běžte do japonské firmy. Tak, je tady samozřejmě to i taková určitá nevýhoda je, že samozřejmě Japonci už kvůli tomu jsou dlouho v práci, tak už se taky tolik nereprodukujou. Obecně ta populace stárne. Momentálně tady vidíme z roku 2005, kdy se ten graf dělal, ukázku rozvrtvení věku ve společnosti, takže vidíte, kolik zhruba v každé věkové kategorii z toho celkové populace je lidí. Když se podíváte, jak to vypadalo v roce 1950, což je takový standard, většinou tady to začíná u těch boom generací nebo právě v těch začínajících ekonomikách nebo takhle, kdy opravdu máte hodně dětí a takhle postupně, čím máte víc starších jakoby, populace, tak těch máte míň a míň. Výhledově Japonci budou mít brzo strašně hodně lidí ve vysokém důchodovém věku, ale poměrně daleko lidí ve věku produktivním.
Jo. Takže jak se dostanete do té fáze, že vám nemá kdo dělat jakoby na důchod, nebo máte jakoby už strašně moc židlí v té kanceláři, protože máte ten obří open space, který strašně frčí a dávali jste si ho na firemní Facebook, aby jako vám to ostatní záviděli, tak to většinou dopadne buď tak, že opravdu ty firmy budou narvaný lidma jakoby i kolem 70-80, protože oni stejně nevědí, co mají ve svém volném čase dělat. Jako, jo. Takže budou tam klidně pracovat těch 80, nebo zkrátka se dostanete do té fáze, že tam budete muset najímat i jakoby lidi z jiných zemí. Jo. Teďka je velký ten nával právě pro cizince, který se stěhují přímo do Japonska za prací, mají díky tomu daleko větší šance. I když jste divný, i když pokud nejste Japonec, tak nejste jsou Japonci, jo, pak nic, a pak tady jako zbytek světa. Jo. Ten rasismus je tam opravdu divoký, a jedno, jako máte baru, pokud nejste Japonec, tak jste prostě jako tady. Bohužel nic jiného nezbývá, takže teďka je ten velký boom právě jako i přílivu právě i přímo do Japonska, ale i v těch japonských firmách právě proto expandují do celého světa a mají pobočky v Evropě, v Asii, v podstatě všude, právě i díky tomuhle problému. No, nemají prostě užitek pracovníků. Tak. Ono je mimo světěžní otázka, já jsem to je přišel, se vidí někdo, z čeho to je? Pak se na to koukneme, já jsem strašně hluchý, každopádně dík, budu si to pamatovat. Já jsem se chtěl strašně vidět, co to je. Je to obrovský problém, který v podstatě shrnuje jakoby přepracování k smrti. Jo, je to velice velký problém, protože právě díky těm velkým zátěžím, ať už právě pracovním, časovým, stresům a tak dále, začínají hodně právě jakoby pracující v Japonsku prostě kolabovat, umírat, a to i prostě na cestě v metru. Tohle je jasná fotka přímo prostě z japonského metra, kdy prostě po té své velké směně prostě to s někým prostě švihlo. Jo. Tohle je hraný, jo, nejsem morbidní, tady to je jenom nějaká ta reklamní fotka, jenom aby ukázali na ten problém. Každopádně se odhaduje, že v současnosti, myslím, každý 40. až 50. jakoby člověk víceméně každý 50. jakoby salaryman je ve velkém ohrožení, že to s ním dřív nebo později prostě sekne. A je to prostě smrt z přepracování. Tak. Další velkou věcí, kterou se člověk musí znát, pokud pracuje v japonské firmě, že musí jet za všech okolností podle pravidel. Jo. Kdy má co dělat, jak to má dělat, má jako iniciativu, ne, nezájem, jako neexistuje nějaká ideální jakoby vnitřní iniciativa, pokud máte jakoukoliv činnost, existuje na to nějaká směrnice, na který je 6 popisů, a to včetně, a to si nedělám srandu, jak si máme vařit vodu na kafe. Takovejhle papír, jo, to máme schválený. Sledovat pravidla, pokud si náhodou do té konvice nenaléte vodu z toho čistícího automatu, ale nedej bože z vodního kohoutku, tak jste strašný prostě jako loser, který jako nedodržuje pravidla a dostanete za to prostě nějakej postih, jo, nebo ne postih, ale má za to člověk něco jako dostane, takže důležitý. Vždycky dodržete pravidla, nikdy nic nevymýšlejte. A jedno je nejdůležitější pravidlo, a to je, že šéf má vždycky pravdu. Pravidlo 2, pokud šéf nemá pravdu, odkažte se na pozici 1, protože nikdy nesmíte operovat šéfa. I když vám bude ukazovat na nebe a říkat nebe, že je červený, tak mu to musíte prostě odkývat, protože on je tady šéf. Jo, tak to, dobře, to přeháním, ale pro tu ilustraci šéf má vždycky pravdu. Za všech okolností, i kdyby si vymyslel sebe větší blbost, což oni většinou jako velice rádi dělají. Tak, samozřejmě pokud teda celý ten den jdete takhle worty hard, dáváte ty pravidla, chodíte na záchod v těch předepsaných 10-30 na těch 5 sekund, použijete ty 3 ústřižky papírku a cestou ještě jako teda na 2x zaknete ten zápět a nezhroutíte se teda vyčerpáním, tak máte konečně teda tu svoji odměnu. Jak se říká, work hard, party hard. V Japonsku a v japonských firmách tady to působ, jako platí obzvlášť a je tam velká a velmi oblíbená kultura sejít po té práci ještě někam s kolegama nějak zapařit. Tomuhle se říká nomikai. A je to v podstatě ta slezina, jako když se s kolegama dohodnete, že jdete po práci na pivo. No mika je to, že teda jako po těch 15 hodinách se takhle vyškrábete teda z těch svých kubíků, až je vám řeknete, kde jdete na pivo. A vy řeknete, no nemůžu, on říká, že vám říká, no ale vy jdete na pivo, no tak jdete pařit. Jo. Má to svou výhodu, je to taková akce, která i když má hromadu svých pravidel, bourá určité ty bariéry, které jinak v té jako hierarchické, tom hierarchickém nastavení je, protože se tam dostáváte na tu určitou úroveň. Jako čím víc to vypijete, tak je tam samozřejmě jako zajímavější. A opravdu nejsou výjimečné vůbec případy, kdy opravdu toho svého šéfa dokážete pozvracet, nebo on se tam někde válí, prostě ožralý v parku, vy ho takhle za nohu taháte domů, tam ho uložíte, dáte mu pusu na čeličku, ale důležité, druhý den
se tohle nestalo. Co se stalo v baru? Základní pravidlo nomika je, co se stalo v baru, zůstává v baru. I kdyby tam šéf nebo kdokoliv dělal svědčí pasán, ukáže jeden tam všichni teda na sebe smíjete a tvrdíte, že se nic nestalo. No a večer se dáte zase znova. Jo? Většinou tam nomika je chodí i dvakrát týdně. Tak. Taková typická ukázka, jak takový nomikaj může teda v Japonsku vypadat. Jedno je pravda, že jediná hierarchie, která se tam opravdu dává, je o tom, je, jak se posadíte ke stolu. Takže jestli si pamatujete na ten můj nákres na začátku, šéf vždycky sedí tady a potom hierarchicky se takhle střídáte podle své pozice firmy tam, kde sedíte. Druhé pravidlo je, doneste opravdu hodně toho pití, protože ono se to nezdá, ale opravdu tam se chlastá jako velká liga. Jo, jestli si myslíte, že Poláci chlastají, věc to nemykají. Tak, je to jediné mé textové políčko, protože jsem si říkal, že není tolik obrázku, takže doufám, si to vážíte, že jsem tady i vyprobudil nějaký text. Sepsal jsem vám teda pár takových pravidel, které vždycky by to nomikej se měli dodržovat. Samozřejmě, přijít včas, je to základ, jo, Japonci jsou opravdu důslední lidé, kteří chodí na čas. Dodržet sedací pořádek, to jsme se bavili. Mám tady překlep, tady jsem se tady jako číhal původně, co jak jsem si to všiml, ale dobrý. Kampaj. U kampaj, neboli klasického přípitku na zdraví, opět je to jak s vizitkama, držíte sklenku podle toho, s kým si ťukáte vejš nebo níž. Jo, pokud říkáte se šéfem, jste zase takhle jako, mám to ucha, takže mu většinou takhle jako oťukáte to dno, on vám to rozlije a má z toho jako strašně dobrý pocit a tak dál. Každopádně taky, jo, nemí tohle fopa. Jo. Nalévat se musí vždy etiketou nahoru, aby bylo opravdu vidět, co tomu člověku naléváte. Tady to je funkce nalévače, vždycky dostává kohaj. Jo, ten nejmladší vyfasuje teda tu obří flašku a už prostě jede podle tomu pořadí, všem ukazuje teda, co jim tam dává. Další velká motivace pro se stempaj, nebudete muset jako nalejvat. Když už máte upito, nebalte se, nejdete domů prostě. Jako dejte si kofolu nebo vodu, běž se projít, ale tady budeš. Dokud chlastá šéf, teď tady sedět budeš. Bez debaty. Každý platí sám za sebe, takže taková ta akce pozvu tě na panáka, jako tam asi nefrčí. Takže jako aspoň ušetříte, jo. To znamená to podle toho, jak moc chlastáte, jo, teda, ale pokud jako jste lidi, co moc nepijou, tak aspoň jako máte šanci, že teda odcházíte ještě pořád celkem jako dobrou peněženkou. Na konci, kromě toho rozlivání kohaj, tam právě až úplně do konce, hlavně z toho důvodu, aby všem teda poděkoval, že tam teda s něma celou tu dobu mohl bejt a slouží teda, jako to je strašný bomba, ale samozřejmě je to, musí to udělat. Takže kohaj je vždycky ten, kdo odchází z pařby poslední. A jak jsme zavali, druhý den se o tom zkrátka nemluví. Tak. Pro ty, kterým nomikaj přijde malý, je takzvaný nijikaj, což je taková after party, a momentálně asi víte, kam se chodí. Karaoke, přesně tak. Jo, karaoke i doteď je už od 90. prostě číslo jedna, kam prostě jdete po té pařbě, prostě ještě to nějak jako dojet. Samozřejmě to potom jako vypadá, takže zkuste si fakt dát nijikaj karaoke party. Je to bomba. Jestli někdy chcete přišet nejvíc zprasený cover té vaší oblíbené písničky, najděte si ji tam. No a bohužel taková pařba po tom druhém pracovním dnu a to hodně chlastání má teda samozřejmě nějaké své následky. Tohle je úplně normální obrázek, kde bohužel teďka, jelikož jste se ukázali na chod, že už teďka přichází taková ta fáze, kdy ty lidi jako hodně jako už to nezvládají po tom pracování, tak jako nevíte, jestli ten člověk je jako opilý nebo to s ním zrovna švihlo, jo? Takže máte to jedna ku jedný. Pokud se mu něco stalo, jde mu pomoct, tak jste frajer, aniže pokud je opilej, tak je to docela blbý, protože mu zasahujete do osobního prostoru a zase je to trapas, jo? Takže je to takový strašně těžko říct, jestli jako za těma lidma zkoušet a zjišťovat, jestli jsou naživu, jo. Je to blbý, ale radši tam nechoďte, jako jo, protože byste si opět mohli způsobit další velké společenské faux pas. Tady třeba ty obleky ani tak nefrčej, jo. A pokud se zrovna jakoby v té firmě, kde už ta, ještě ty uniformy, jako jsme zukázali, těch vězenských modelů nejedou, tak všichni nosej obleky. Jo. Takže parta vymlete úplně totálně vylitejch chlápků v oblecích, valecí si po parku, je tam úplně normální obrázek. Jako. Tak, tady jsem teda chtěl ukázat, že si dáme pauzu, ale jak už nemáme čas, tak jdeme dál. A kolik nám zbývá času? 2 minuty. Tak, profrčíme poprý. Co já jsem teda
zkoušel poprvé. Takhle nějak jsem zhruba vypadal. Byli jsme první velké setkání tedy s kartem přímo Japonci, kteří doletěli k nám z Japonska a takhle dále. A samozřejmě museli jsme si absolvovat to kolečko předávání vizitek a museli jsme se uklonit a tak dál. Bohužel, Japonka dělá ještě jednu Japonci je takovou věc, že oni vám, když plně mluvíte, musí nějak vyjadřovat to, že vás poslouchají, že vás rozumí. Takže buď vydávají zvuky. No. Pokud mluvíte s někým, něco mu vysvětlujete, tak mu pořád. Nemá tik, je to normální, ukazuje vám tím, že jako vás poznat, že vás vnímá. Pokud jako mluvíte potichu nebo obecně vám do toho nechce těma zvukama skákat, tak se uklání. Takže bratrnka stala, já jsem jí pořád něco vysvětloval, na pořád se takhle. No a já jsem pořád byl zvyklý, že se takhle jakoby, jako nějak zdravíma, tak jsem chtěl být právě na nej, takže jsem se takhle, ona jako se umluvila, já jsem takhle, teda takhle s ní. Takže takhle jsme se asi kejvali asi 5 minut, než mě teda jako zekli a řekli, jak toho jako nechám, že už jako chudák je taky daná, protože vlastně, když já jsem si uklonil, tak ona se uklonila zpátky mě. Pak jsem se uklonil zase jí. Ona potom jakož neuměla dělat zvuky, tak jako zase, když mě jako chtěla poslouchat, se uklonila, tak jsem se zase uklonila takhle, no. Byla to zranda, no, teda jako. Je to náročný na záda, jako zjišťuju. Tak. Poprvé, když jsem, jak jsme se bavili, šel za právě někým, kdo byl na ten můj rank se svým geniálním nápadem, že nevím, že tam teďka tady to strašně velký, je to takzvaná ta kultura, kdy vymyslíte zlepšovák. A teď mám okno. Kolega japonská firma, jak se tomu říká, to je zlepšovák. Myslím, že zlepšovák je pořád. Kaizen, super, děkuju. Sladkost potom možná je taky tam, by se našla, že doufám, bohužel, ale děkuju. Je to Kaizen, jo. Je to taková ta ukázka, kdy firma se sama zlepšuje právě tím procesem, že každý má možnost jako přijít s nějakým zlepšovákem, jak třeba tohle dělat líp a tak dál. No tak já jsem takový Kaizen jednou ještě jako kouhaj měl, tak jsem jako, že celý přišel, očekával jsem, že takhle v těch slzách bude jako koukat, to jo. Tak jsi to dobře vymyslel, teďka jsem ušel ten 3 miliony, tady to nás nikdy napadlo, to jsem potřebovali. Místo toho. To byl můj první a poslední Kaizen. Už jenom proto, že jsem si teda samozřejmě dopředu nenahlásil tu svoji schůzku, abych jako teda mohl teprve zajímavý mu to navrhnout. Tak. A když už se konečně něco povedlo a přišlo teda nějaký jakoby ten meeting, tak je Japonci strašně rádi meetingují u všem. Bude se řešit, jaká bude nová barva toaletního papíru na záchodech. Udělá se meeting. Teďka zrovna potřebujeme objednat třeba novou sadu nějakých těch stromečků na tu naši věc. Dá se prostě návat. Ano, pak se musí udělat třeba nový výrobní plán, udělá se meeting. Ale tam se meeting dělá na všechno. A specifikou tohle meetingu je, že aspoň teda u nás, kdy my jsme jako 80% Češi a ten Japonci jsou opravdu ten střední a vyšší management, který se vždycky účastní, je, že u nás se komunikuje angličtině. Jo. Full time jenom pouze v angličtině jako firmním jazyku. Což je ale nevýhoda, protože Japonci, jak víme, v té angličtině zase nevládnou. A jelikož my zase nevládneme té japonštině, tak je to většinou vtipné, kdy tam teda děláte nějakou krásnou prezentaci, asi 5 minut, když všechno vysvětlujete. Na co se zvládne někdo z Japonců, koukne na to a začne malovat dalších 20 minut, jestli tomu rozumí správně. Pak se o tom pobavíte, že teda rozumí správně a přijde druhý a ptá se, jestli rozumí tomu, co řekl ten jeho předchozí Japonec správně a všichni se musí úžasně ujistit, jestli každý tomu rozumí. Takže typický evropský meeting, který trvá 10 minut, trvá Japonsku klidně 2 hodiny. Na druhou stranu, pokud se tam takový dlouhý čas, tak proto to asi děláte, protože ten čas krátka nějak zabít. Musíte. Tak jsem tam takhle právě takhle seděl, jak jsem si to jakoby teda o 5 minut a ten svůj nějakou část odpřednášel a pak jsem teda hodinu koukal, že si všichni navzájem bavili, jestli tomu rozumí. Mě se ani nezeptali, jestli tomu rozumí, ale bavili se mezi sebou, jako jestli tomu rozumí, co se jim řekl. Takže taky paráda. A dokonce jednou jsem dostal takový ten blbý nápad, jestli nechci jít jako dolů, my jsme výrobní firma, opravdu jako fabrika, jestli si to nejde chci zkusit. Tohle, to jsem si tam schválně natočil, je to ve zpomaleném režimu. Ale jako je to hodně blízký, prostě tam se fakt jede. Jo, je to úžasná práce, když tam prostě takhle jako předáváte plech. 10 hodin. A vymýšlíte ten kaizen. Tak dále. Tak. Specialita. Když odmyslíme nějaké částky Osaky a tak, v Japonsku se vždycky ze schodu schází vlevo. No a my jsme zvyklí všichni, že chodíme vpravo. Na chodníku taky chodíme vpravo, aspoň teda bychom měli, aby jsme měli nějakou tu flow. No a když se teda takhle potkáte, vy, který scházíte krásně dlouho po té Praze a proti vám jde jakoby ten Japonec, který taky sedá, takže jste oba na té své straně a tak chvilku jako přemýšlíte, jako kdo vlastně teda tak nějak udělá. Takže doporučuju, vždycky se to dá nějak obzvlášnit a říct, jako hele, takhle přesně jsem to tak zhruba chtěl, vyskočíte si, takhle spadnete a tak dál, protože se pamatuju, že jsme, dobře, já ani teďka jenom jsem chtěl jako
ukázat, jaký jsem našel bezvadný gif. Prakticky to bylo o tom, že jsme takhle asi 2 minuty na sebe stáli, koukali a jako přemýšleli, jestli někdo ten první uhne, protože jsme oba dva měli vlastně pravdu. No, blbý je, že jsem teda nakonec jako musel odejít. Nevím. Já nevím, jako je to trapný, já se přiznám, já jsem za celý život viděl asi 6-7 jako anime, jo, teda, ale doufám, že teda mě příště sem pustí na ten anime fest. Jo. Každopádně Death Note, jo, u mě vede, takže tento není. To bude nějaký z těch asi jiných, teda 1000, co jsme dali. Tak. A takový závěr, aby jsme to krásně takhle ukončili, máme takzvané procesy ringy a s tím spojené Hanko. Hanko je, jak tady jsem schválně udělal, takový vlastně osobní pečeť, kterou dostává každý od středního managementu víc. K čemu to je dobrý? Pokud se opět udělá jakýkoliv interní předpis, udělá se něco, co se prostě sepíše, musí to vždycky projít ideálním nějakým procesem. Vezmeme příklad, jo. Člověk někde dole na nějakém obchodním oddělení vymyslí, že by se tomu a tomuhle zákazníkovi mohlo za tolik a tolik něco prodat, protože bychom ho tím mohli dát. Dáme mu třeba slevu. On s tímhle svým nápadem jde nejdřív za svým kolegou, za tím senpajem většinou, pokud je mladší, aby to s ním zkonzultovali, jestli to je dobrý nápad. Pokud mu to odkejve, tak takhle spolu jdou právě k určitému zase tomu někomu, kde je vejš. A ten se na to podívá a řekne mi, jestli je to dobře. A dá na to razítko. Každý člověk má svůj osobní peček, Janko, tam se jako moc se nepodepisuje, každý má většinou to svý razítko, jo, kterým to schvaluje. A takhle se vlastně každá ta idea dostává jakoby až k tomu nejvyššímu a pokud teda tam není tady to razítko, to Hanko, toho nejvyššího, tak vlastně opět v podstatě nemůžete nic udělat. Takže opravdu to nalívání té vody do konvice, ne z automatu, ale z umyvadla prostě neprosadíte bez toho, abyste měli opravdu to razítko od svého nejvyššího. Takže to by bylo za mě asi všechno. Jo, musel jsem teda bohužel dneska zkracovat, takže jsme to prolítli opravdu takhle honem. Každopádně, pokud by tohle někdo zajímalo, chtěl by třeba se ještě vidět nějaký detaily poptat. Já tady budu ještě tak asi, jak dlouho, poločky, hoďku lítat. Můžeme jako sednout na kafe nebo takhle, můžeme si pokecat, můžu samozřejmě potom povyprávět, tak to je dát. No a samozřejmě, jelikož jsem počekal, že teda nezbyl žádný čas, jeden dotaz. Tak super, to jsem rád, vidíte, máte to pravidla. Takže já vám děkuju.